Možná jste někdy na vlastní kůži zažili situaci, kdy nebylo úplně důležité, co ten psychoterapeut v sezení říká a dělá, ale bylo důležité to, jak je v danou chvíli vlastně nastavený uvnitř. Dnešní video jsem rozdělil do 2 částí. V té první se zaměříme na to, proč se vůbec tím vnitřním nastavením zabývat. Pak se podíváme, jak můžeme uchopovat ten termín vnitřní nastavení, jak můžeme s vnitřním nastavením konkrétně pracovat a taky se podíváme na možná úskalí tohoto přístupu. V té druhé části potom nabídnu konkrétní techniky, nástroje a způsoby, jak se vnitřnímu nastavení věnovat přímo v terapeutickém sezení. V terapeutických sezeních jsme často svědky těžkých příběhů, který klienti přinášejí. Když je ale ta bolest klienta hodně veliká, může být i pro terapeuta docela obtížný zachovávat si nějakou vlastní emoční stabilitu. Grounding většinou aktivuje smysly, zvědomuje naše tělo a přesouvá pozornost z myšlenek do reality, do přítomnosti. Meditací se budu mít na mysli provádění nějaké záměrné praxe s cílem zklidnění mysli, soustředění pozornosti, rozšíření vědomí a taky harmonizace našeho těla. Ta autosupervize je pro mě vlastně taková lupa, skrze kterou já můžu detailněji koukat na to svoje vnitřní nastavení, které mám v daném čase s konkrétním klientem. Techniku vnitřního usebrání lze použít jak ve velmi náročných životních situacích, tak v rámci seberozvoje a dlouhodobé práci na sobě. Za mnoho let mý praxe se mohl opakovaně zažívat docela citelný rozdíl mezi tím, kdy jsem tu přípravu stihnul udělat před tím sezením a když jsem to z nějakého důvodu prostě nestihnul. Myslím si, že vnitřní nastavení je a bude velmi živý téma v naší praxi i v psychoterapeutických výcvicích.